Tak zdravím všechny u dalšího videa s předselstavskou pyrotechnikou. Jestli jste si mysleli, že to, co jste na mém kanále doposud viděli, je pyrotechnika, tak jste na omylu, protože tohle je pyrotechnika. Ano, dámy a pánové, máme tady kulové pumiráže 75 mm. 9 kusů, vlastně je tam... Jsou tam vlastně tam 5 efektů, 4 jsou po dvou a jeden je samostatně. Všechny tyto kulovky jsou od firmy Pyromoravia, kromě téhle, tady té, s tou žlutou bleskovicí, ta je od Kláska. Jen jsou všechny Pyromoravie, poznáte podle červených bleskovic. A klasického vzhledu, pak ještě podle mě vypadají lidu, ale ty mají trošku jiný ten, tu vymětnou část, ten spodek. No a samozřejmě podíváme se na efekty, které tady máme. Takže tady tato puma je stříbrný stroboskop, to je právě od Klásku, tady ta. Další puma, tady je brokátová do modré. Tady máme barevná pivoňka s krekujícím středem. Pak tady je dál stříbrná palma s bílýma blíkavkama. Dál tady máme, další je červená pivoně s krekujícím středem. A to je všechno, protože tady ty čtyři už jsou taky stříbrná palma, bělá pivoňka, červená pivoňka a brokáty do modré. Takže vidíte, že jsou všechny jakoby po dvou, kromě těch stroboskopů, to je jenom jeden. No a půjdou vlastně v pořadí, že půjde červená s krekujícím dvakrát po sobě. Na to bude navazovat barevná s krekujícím zase po sobě, potom budou dvě stříbrné palmy a na závěr vlastně půjdou jakoby do výjíře tři. Krajema půjdou brokáty a středem pojede tady ten stroboskop. Tady to ten. Možná, že teda na ty pumy ještě nemám, ale už jsou na cestě. Takže by měli do pátku, si myslím, že je budu mít doma. A tím pádem bude ohňostroj úplně kompletní vlastně, protože včerejší unboxing vlastně co byl, tak to byla ta hlavní část, ty hlavní kompakty. Tři, no a vlastně začátek a finále už mám dávno doma. Potom ještě do ohňostroje před těma velkýma pumama ještě půjdou vlastně tři pumy 45 a tři pumy 50. Taky po sobě. Takže letos bude velké kulové finále. Doufám, že všechny pumy odejdou. Doufám, že odejdou tak, jak mají. Vypadají dobře, vypadají, že jsou fakt těžký. Teda jako na to, jak vlastně v porovnání s rukou jsou taky docela velké. Čekal jsem je malinko menší. Pak jsou těžký a jsou vlastně zabalené těch sáčcích igelitových. To je vlastně jakoby ochrana proti vlhkosti. A já těch sáčcích i nechám. Vlastně jo. To vlastně můžete udělat i s normálně pumama i 45, když prostě potřebujete, aby byly odolné proti vlhkosti, když se to láduje třeba trochu dřív před tím ohňostrojem, tak je dobré si do těch sáčků zabalit, se to normálně igelit prostě tenkej, malé sáčičky a ono to ničemu nevadí, ona ta puma prostě to prostřelí a to roztrhá jak nic, takže to vůbec nevadí, že to v tom sáčku je, klidně to v tom může být, a pro profesionálové, co to vlastně používají, to v těch sáčkách do těch moždířů ládujou, protože to třeba dělají, dejme tomu 3-4 hodiny, 5 hodin před odpalem a vlastně i ty muži, že z vrchu zakrývají buď igelitem nebo alobalem právě, aby se tam nedostala žádná vlhkost do těch pum, no a nejlepší jakoby opravdu je ty pumy vlastně ochránit tím, že se vlastně nejde toho sáčku igelitového, tady se zaváže prostě páskou, jenom se vytáhne ta bleskovice s touto, tady vlastně na konci, opět tady v tom žlutých krytkách jsou zápalnice klasické, ale pozor, u těchhle pum se rádi vytrhávají, u tady těch větších, takže opatrně na to a lepší je to potom přijistit si třeba krepovkou k tomu, když se to napojí na zápalnici, když se to napojí normálně bleskovice, má třeba napalníky, tak. Což si myslím, že nikdo z vás takový tady není, že by tohle dělal, já to taky dělat nebudu letos. Taky budu propojovat klasickou zápalnici zelenou, aby to pálilo zhruba po těch dvou vteřinách, aby to lítalo od sebe a ty poslední a vlastně budou tři napojené těma zápalnicama do sebe na ten vývod vlastně poslední a půjdou naráz. Měly by ty zápalnice být dostatečně dlouhé na to, aby to zvládly.
by došáhli tam, kam mají. Takže tolik bylo k Pumám, no a vlastně za nějakých pár dnů se můžete těšit na kompletní přelet ohňostroje. No a přípravy ohňostroje asi nakonec teda nebudou, tak jak jsem plánoval, že budou během Vánoc, ale přípravy ohňostroje dám k vlastnímu ohňostroji, krásně to sestříhám, pořádně to dám dohromady, takže letošní video z ohňostroje bude mít, počítám, tak půl hodiny minimálně, možná i 40 minut skoro, protože vlastně 15 minut bude vlastní show, plus asi možná 20 minut nějaké přípravy, protože toho bude hodně a taky vlastně naučit trošku jiné věci, než jenom spojovat kompakty a vlastně jakoby časové zápalnicema, ale chci vás naučit i jak se zachází s pumama, protože dost lidí si myslí, že pumy vlastně, jako jo, tato velikost už by měla správně patřit do rukou profesionálům, ale když člověk ví, jak s takovým pumama zacházet, co s nima dělat a nedělat, tak já vás to právě naučím a vlastně ten obchod, kde jsem to objednával, tak vlastně má super ceny na tady ty kulovky. Jsou teda objednávány přes kámoše na průkaz, takže se nemusíte bát, že jsem to kupoval na sebe. Je to objednávané na průkaz, takže je má v podstatě legálně, akorát jsme si je rozdělili. Takže já mám tady těch 9 a on si taky nějaké ještě 75 vzal. Takže asi tolik těmhletěm pumám. Fakt se na ně hrozně těším, se na ně strašně zvedají, protože jsem takové velké pumy ještě nikdy v ruce nedržel. A strašně jsem za ně rád. Jedna teda stála 89 korun, kromě tady týhle stroboskopový od klásku, ta stála myslím, že 105 Kč.